Hurá, Mike vyměnil baterku. Můžeme znovu natáčet. Asi tak před 20 minutami jsme minuli barák. Měli jsme strach se jít do něj podívat. Zkusíme to večer. Myslím, že to bude hroznější. Přicházíme na nějaký rozcestí. Už jdeme 3 dny. Nemůžeme najít auto. Kompas nám ukazuje pořád špatný směr. Ztratili jsme mapu. Napadli nás kanci. Hovado mě žere ruku. Musíme utíkat.